Mám tady potřebu v rámci tenantu přejít z domény onmicrosoft.com na jinou doménu onmicrosoft.com. Řekněme, že firma se přejmenovala a potřebuje změnit i tu onmicrosoft.com doménu. A já jsem celou historii s Microsoftem žil v tom, že domény onmicrosoft.com přejmenovávat nelze, nicméně objevili jsme dokumentaci Microsoftí, kde je popsaný postup, jak by ta doména měla jít změnit a zároveň tím pádem by mělo být možné změnit i SharePoint URL adresy. Takže já jsem si tady připravil testovací tenant, který má původní adresu shraga.test on Microsoft.com a budu se ji snažit přejmenovat na shraga.cz test on Microsoft.com. Přiznám se, nikdy jsem to nedělal, je to v podstatě takový pokus. Každopádně popisuje to Microsoftí dokumentace, takže vycházím z toho, že by to mělo být možné. U toho Microsoftu, respektive dokumentace říká, že je potřeba rozdělit ten krok do dvou částí a vlastně provedeme dvě různé změny. Ta první změna je, že se jenom přidá nová on Microsoft doména do tenantu, to znamená v Microsoft 365 admin centru přidá další on Microsoft fallback doména. A až bude v tenantu přítomná, tak pak teprve se přejde ke kroku 2 a změní se samotný URL té SharePointí sajty, to znamená té původní URL na tu novou. To se nezmění automaticky, tak právě ty URL adresy SharePointu se nezmění automaticky, pokud se spustí jenom ten první krok. To znamená, ten první krok by neměl mít vůbec žádný vliv celkově na chod toho tenantu a stejně tak nebudou vůbec nijak afektovaný ty e-mailové adresy. Co Microsoft v dokumentaci ještě uvádí, takže pokud se provede ten krok 2, to přejmenování té SharePoint nebo OneDrive URL, tak Microsoft na pozadí vytvoří takzvaný redirect, který by měl trvat 1 rok a poté vyprší. Pokud se jedná o organizace, které mají vyšší počet site, řekněme 10 000 plus, tak to už není tak jednoduché přepnout a je k tomu potřeba SharePoint Advanced Management. Předpokládám, že se bude jednat o nějakou placenou službu nebo placenou licenci. Každopádně, kdybych měl řešit takto velké prostředí, tak bych určitě využil nějaký fast track nebo nějakou prémiovou podporu Microsoftu. Takže, když půjdeme do té fáze 1, to znamená přidání té nové on Microsoft fallback domény, tak je potřeba ještě zkontrolovat jednu věc, a to, jestli ten rename je vůbec možný v rámci toho tenantu. To znamená, pokud někdy bylo použitý multigeo v rámci Microsoftního tenantu, nebo se jedná o government cloudy, případně ten Microsoftí svět běžel ještě na původní německé doméně, tak nepůjde téhle změny docílit. Dále je potřeba provést několik kontrol, než se vůbec do té změny pustíte. A to je, že tam nejsou žádný uzamčený sajty, respektive, že tam nejsou žádný důležitý sajty, které by byly deleted a podobně. Každopádně já bych doporučil tak či tak vždycky provést před tady těma změnama backup. To znamená buď to nějaký Microsoft 365 backup, který je v rámci Syntexu, nebo služby třetích stran AvePoint, Dropsuite, Restore, nebo stačí Synology Active Backup pro Microsoft 365. Je to v celku jedno, hlavně aby tam nějaká záloha byla. No a až potom v té fázi 2 se řeší vůbec ta samotná změna URL v rámci toho SharePointu. Tak, co nedělat? Nedělat to tak, že se v rámci admin centra, když se tady připojím vlevo do admin centra a půjdu do nastavení a domény, tak se to nedělá tak, že bych tady kliknul na přidat doménu a přidával to tímhle tlačítkem. Ne. Microsoft má i nějaký dokumentovaný postup, jak to správně udělat, nicméně stačí tady kliknout na ten onmicrosoft.com a tady použít toto tlačítko, nebo tento odkaz, přidat doménu onmicrosoft.com. Tady v tomto tenantu je to označeno jako preview v Microsoftí dokumentaci. To preview tady není, ale pojďme zkusit tomu věřit. Tak a tady už je název organizace. Takže já jsem si tady vydefinoval, že budu chtít použít
Šraga test on Microsoft, takže to dám sem a dám přidat doménu. Tak, doména přidaná, to je ten první krok. A tady je napsáno, že je jako záložní, přidaná jako záložní. Takže když se tady vrátím a půjdu zpátky na přehled domén, tak by tady měla přibýt, je tady, a měla by být ve stavu healthy, v pořádku. Je tady Šraga.cz test a Šraga test. Paráda. Tak, nicméně, tato doména je pořád tou fallback doménou, je tou výchozí. A mělo by dokonce jít udělat to tak, že tato doména bude i jako fallback doménou. To znamená výchozí on Microsoft doménou. Mělo by to jít tady tím tlačítkem vytvořit náhradní doménu a počkat. Ve chvíli, kdy to Microsoft provede, tak to zezelená. To zezelenalo. Vrátím zpátky na domény. Tak už by... Jo, to tady není. Jo? Teďka už se nám u té primární domény, fallback domény, řekněme, zobrazuje další možnost, že můžu zase přidat další doménu. U té původní to už nebude. Jo? Mohl bych to zase přepnout zpátky. Klidně můžu udělat ještě tu věc, že si nastavím rovnou jako výchozí, ať v tom mám pořádek. Jo? Takže tohle je ta první část, která je, to znamená tady tato část, kdy jsme jenom do toho Microsoft 365 tenantu a přidali další on Microsoft doménu. Prošli jsme teda tady těma fázema 1 a fáze 2. Prošlo, to funguje. Potom v té fázi 3 tak je potřeba se zabývat tím, že je potřeba teda změnit tu URL toho SharePointu a to se dělá přes SharePoint Online Management Shell. To znamená SharePointí PowerShellový modul, který je nejdřív potřeba nainstalovat, pokud ho nemáte. Takže v podstatě, když si vezmete PowerShell, tak se pokusíte připojit do toho SharePointu, zjistíte, že to připojení není možné, protože ten příkaz ten systém nezná, takže pustíte příkaz get module Microsoft Online SharePoint PowerShell, ten modul nainstalujete, podíváte se, že ho tam máte, systém vám vrátí, že PowerShellový modul existuje a už se pokusíte připojit k tomu SharePointu. Tady je potom v tom výpisu u mě další chyba a ta chyba je způsobená tím, že já mám prázdný tenant, který v tuto chvíli nemá SharePoint licence. To znamená, ta služba SharePoint vůbec v tom tenantu neexistuje, takže já nemám k dispozici ani SharePoint admin centrum. To znamená, já tam teďka nahraju licence a budeme pokračovat dál. Tak, licence se nepodařilo pořídit. Tenant mi spadl do Microsoftí kontroly a může trvat až 15 hodin, než mě zrevidují. Je to podle mě z toho titulu, že já jsem do názvu společnosti uvedl slovo test. Což si myslím, že bude ten problém. Ale nevadí, já tady mám ještě jiný tenant z Microsoft CDX Transform. Takže si můžeme hrát v Microsoftím demo prostředí. Já teda, co jsem vyzkoušel, tak je to, jestli v rámci toho demo tenantu, tak mě v doménách pustí vytvořit tu on Microsoft doménu i tady, pustilo mě to, takže ten proces je úplně stejný. Šel jsem na tu výchozí doménu, tady jsem kliknul na přidat on Microsoftí doménu a přidala se tato doména. Ragazzo test 2. Schválně tam dávám test 2, abych se do budoucna mohl s tím běžným testem nějakým způsobem ještě hrát. Takže co já udělám, co jsem ještě neudělal, tak tady kliknu taky na to tlačítko, že chci tu doménu jako výchozí. Mělo by to zase zezelenat, tak uvidíme. Zezelenalo a zároveň si jako výchozí označím i tady. To znamená, teď jsem ve stavu, kdy jsem se dostal tam, kde jsem skončil s tím běžným komerčním tenantem, kde se mi nepodařilo aktivovat ty demo licence. No, teď
bych vlastně měl použít ten příkaz connect SPO service a jediný, co změním, tak je tady ta URL, protože nepůjdu na ten můj tenant, ale půjdu na ten testovací. Tady. Je možný, že to bude tím, že používám PowerShell 7. Normální PowerShell. Věřím tomu, že to bude tím, že ten SharePoint Management Shell už je tak starý, že bude využívat starší verzi PowerShellu. Vypadá to nadějně, takže port. Jo. Dobře, takže jsme připojení do toho, jsme připojení do PowerShellu, respektive do SharePoint Management Shellu. A měli bychom teďka spustit příkaz start SPO tenant rename. Tady akorát teda bude test 2 a kdy to chceme naplánovat. Microsoft uvádí 24 hodin dopředu, takže pokud je dneska 27.5., tak to zkusíme dát na 28. třeba 18:00. Tvrdíme. Máme tady nějaký job ID. Nezhavarovalo to, což mě celkem překvapilo. A tady si můžeme ještě zmonitorovat ten průběh. Takže je vidět, že to je naplánovaný a že v in progress je 0. Ještě tady jsou potom další CMD lety, které by mohly pomoct. Jo, tohle už je u sajty, takže tam by se muselo dát ID té sajty. Takže to nic. Toto nám bude muset v tuto chvíli stačit. Po tom přejmenování budeme to kontrolovat, já samozřejmě ukážu i to, jak se to přejmenovalo. Každopádně všechno, co používá URL, všechno, co používá cesty, tak se bude muset potom samozřejmě ve skriptech opravit, v odkazech opravit a tak dále. Jo. Aby to všechno bylo tak, jak má být, aby potom někde nebyly nějaký mrtvoly. To znamená, že zítra touhle dobou by mělo proběhnout to samotné přejmenování. Potom si to zkontrolujeme. Uběhly 2 dny, tak se podíváme, jak to dopadlo. Takže my jsme vlastně 2 dny zpátky pouštěli příkaz pro přejmenování té fallback domény onmicrosoft.com. Se povedlo a zároveň jsme pustili tenant rename příkaz, aby se nám změnila ta URL, která je použitá, když se sdílí na SharePointu nebo když se sdílí z OneDriveu. Naposledy, když jsme ten příkaz pouštili,
tak jsme zadávali do toho příkazu, že za 24 hodin se nám má ten scheduler spustit. A vlastně, když jsem se díval na ten status, tak byl queued, to znamená, bylo to úspěšně zařazeno do fronty. Teď, když se podíváme, v jakým to je stavu, tak zjistíme, že status je success. Bylo to requestované 27. a proběhlo to 28. těch 16 hodin, tak jak jsem zadával. A to new domain name by mělo být Praga.cz test 2. Ten tenant obsahuje 53 site a 53 bylo renamed. Takže teď, když se přepnu do SharePoint admin centra, dám Ctrl F5, přihlásit, tak by už tam měly být ty nový URL. Takže podíváme se do Active Sites a už by tam nemělo být to M365X167 něco, ale adresy už by měly být Praga.cz test 2. Takže když já tady rozkliknu třeba tady sajtu, nebo třeba s tím jsou Contoso Team, tak je to tady. Takže příkaz funguje. Přiznám se, že jsem to nečekal, nevěřil jsem tomu, ale skutečně ten příkaz je funkční. Takže kdo potřebuje změnit SharePoint URL, tak tady je postup.